Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes mám tu čest, no takhle obvykle začínám, ale dneska to bude trošičku jiné, protože mluvit o tom, že mám čest představit vám 9. tier francouzské linie TDček, kde máme AMX 50 Foch. Tenhle ten stroj je jenom pokračováním té veškeré hrůzy, kterou pokud expíte tuhletu linii, tak kterou jste do téhle doby zažili. A Foch je, řekl bych, takové předfinále. Takže 9. Foch. Za prvé se podíváme do vývojové větve, ať přesně víme, kde tady tahle ta příšernost je. Takže klasická ta jediná TDčkovská francouzská linie, to znamená S35CA, ARLV39 na 6. týru, AMX AC46, tam už začíná opravdové peklo, 7. týr, 8. AMX AC48, tam už jste v tom pekle, no a Foch Tier 9, tam už vypadá to, že jste si sedli do toho kotle a do něj se napouští už ta vroucí voda. Takže Foch, no a vnitřnosti, je to tady poměrně jednoduché, alespoň tohleto můžeme pochválit rovnou ze začátku. Máte tady jenom jeden desítkový gun, takže z ničeho si nevybíráte. Máte tady dva devítkové motory, jeden ten lepší, co má 1000 koní, ten horší 850. Je samozřejmě na vás, jestli si za 25 000 expů vyexpíte ten devítkový, protože, jestli se nemýlím, ano, kromě tedy 120, na 120 ho ještě můžete mít, jinak je vám absolutně k ničemu, takže já když jsem nerozjel ty francouzské heviny, tak mě je absolutně k ničemu, ale chtěl jsem zkrátka referovat o tom stroji, když je v maximální možné sestavě, abych nebyl nařčen z toho, že dejme tomu superkravaťák si tam nenamotoval nejlepší pásy, nejlepší motor, tak nemůže o tom tanku nic vědět. No takže jsem si to všechno hodil pěkně draze. Do topu oni ty devítkové pásy, 24 000 expů, paráda. No takže máme Foche, no a co s tím tedy? Je to TDčko, takže hlavní je asi dělo. No tak se na to pojďme podívat. Máte 120 mm zásobníkové, celkem 4 náboje v zásobníku, nabíjíte v tom základu nějakých 34 sekund. Dobrá, no takže co? Od začátku už vám bude připadat, že ta doba je sakra dlouhá. V podstatě od začátku jste závislí na týmu, od začátku nemůžete nikam vyjíždět sami. Pouze v případě, že nepřítel například na 2 rány, tak pak můžete na ní vyjet, protože téměř nikdy ty 4 rány neprodáte správně. Dobrá, 257 základní penetrace, to je naprostá bída, myslím, že jste druhý nejhorší mezi devítkovými TDčky. No a Alfa 400, to už je také opravdu u těch TDček docela k smíchu. Ale dobrá, jste ten zásobník, takže na ten zásobník máte potenciál 1600 a když si vyjedete na nějakou 7-8, tak je to opravdu pro něj smutné a pro vás veselé. Pokud ale jen vyjedete proti nějaké 9-10, je tam ten pancíř, je tam spousta HPček, takže už moc si srandy neužijete. Přesnost 0,35 na francouzské dělo to ujde, neřekl bych, že vyloženě netrefujete na to, že jde o zásobníkový gun, tak si myslím, že ta přesnost je celkem solidní, no a čas zaměření mezi to lepší, to patří, jinak doba nabíjení mezi těmi jednotlivými náboji 24 sekundy, je to francouz, to je taková ta klasika u nich, že déle nabíjete mezi těmi jednotlivými náboji, když máte zásobník, a není to ale nic, co by se nedalo přežít, přece nějaký pancíř máte, takže byste měli odolat vzhledem k tomu, jak dlouho vám trvá, než vyplácáte ten zásobník, to znamená nějakých těch 7,5 sekundy, takže pravděpodobnost, že schytáte nějakou ránu, je dost vysoká. To je tedy dělo, pak co je důležité říci, máte dostatek nábojů, přece jenom nějakých 64 kousků, jestli počítám správně, takže šance, že byste to vystříleli, prakticky je nulová. Jinak sklopení dělá minus 6 stupňů, s tím budete dost zápasit, takže nějaké střílení spoza horizontu to úplně nečekejte od Foche. Vzhledem k tomu, jakou máte maximálku, ta je 50 km za hodinu, to patříte mezi to nejrychlejší, mezi TDčka 9. týru, ale to je jedno z mála kritérií, která jsou u Foche nejlepší mezi tou konkurencí devítkovou. No a tady ještě důležité zmínit poškození za minutu, také díky tomu zásobníku nejste nějak skvělí na poškození za minutu, které jste schopni udělit. Nemluvě o tom, že prostě je tam ta penetrace, na kterou budete dost narážet, a vzhledem k tomu, že jezdíte prostě proti devítkám a desítkám pravidelně, tak tam už ty pancíře jsou velké a zkrátka těch 257 se základní municí nestačí. To opravdu nestačí a ještě vlastně bych se měl zastavit u toho, že na Goldu 325 tam skutečně už je ten rozdíl velký oproti té základní munici, no ale
je to zásobník, takže vy si nebudete moci zrovna nadiktovat, že teď proti mně jede nějaký těžce opancerovaný tank a přebijete si celý zásobník, protože prostě nemáte těch, já nevím, 31, 32, 34 sekund na to, abyste přebili. Pancíř už jsem zmiňoval, Foš nějakým disponuje na rozdíl od toho AC-48, tam můžete dingnout maximálně tak nějakou šestku, ale ono to vlastně platí u toho Foše, jste devítka, takže vy spíše cinkáte ty sedmičky, osmičky, jakmile ale na vás najde nějaká devítka, nejde bože desítka, tak v podstatě ten pancíř jakoby zmizel jak pára nad hrncem, to už skutečně musí trefit nějaký mantlet nebo něco takového, abyste odrazili. Neříkám, že proti třeba nějakým středním tankům se neubráníte alespoň pár střelám, ale stejně ten pancíř funguje za prvé jenom zepředu a za druhé, když soupeř téměř nemíří. 1550 HPček, to je také potřeba na to upozornit. Je to hodnota pro tier 9? Dobrá, no, ani bych neřekl. Takže ještě k té pohyblivosti. Naznačil jsem, že ta 50 je opravdu hodně dobrá. Ovšem, co není nějak moc dobré, tak je rychlost otáčení korby nějakých 32 stupňů za sekundu, to není nic, z čeho byste si měli sednout na zadek. No a pak nakonec dohled, UTDčka poměrně důležitá záležitost, 380 metrů má Foš v základu, takže sami si vyhodnoťte, to je naprosto průměrná hodnota. Opravdu Foš pokračuje v tom, v čem započalo IMX AC46, pak 48, zkrátka ta TDčka jsou v něčem průměrná a v tom zbytku jsou špatná. Prostě jen v málo ohledech je možné říct si u těch strojů, že jsou zrovna tímto parametrem kvalitní nebo patří mezi to nejlepší. Je to docela smutné, že i po těch všech bufech, které potkali tuhletu linii, tak je to prostě linie, kterou těžko někdo prostě bude hrát. A všimněte si, že na tom publiku po tom, co v podstatě došlo k těm změnám u toho 9. 10. týru a přibyl tam ten premiák, pokud jste měli to v původního desítkového Foše, tak jak často potkáváte Foše na publiku, no prakticky vůbec, protože prostě ty stroje jsou pořád špatné, možná už nejsou ve všem špatné, ale pořád je to buď to průměr, anebo je to podprůměr. No, abychom zachovali ducha mých recenzí, tak si pověsme, že máme tady spotřební doplňky, klasickou svatou trojici, takže opravanácká sada, lékárnička a automatický hasičák. Jinak rozdělení těch nábojů mám 35 APček, 15 APCR a mám tady nějaká hečka, co kdyby třeba proti mně byl nějaký škorpion nebo nějaké RHM-ko, VT-čko, co já vím, něco prostě papírového, tak jsem si to sem dal. Ale jenom proto, že těch nábojů je opravdu hodně, takže si můžete dovolit takovéhle čachry s těmi náboji. Jinak vybavení mám tady optiku, abych zvětšil ten dohled, který mimochodem z bratry ve zbraní a 100% posádkou a ventilací, kterou tady ještě mám, je na hodnotě 436 metrů, k tomu ještě pohon děla, aby to zaměřování bylo rychlejší. Je otázka, co byste si tam měli dát jiného, já myslím, že takhle je to maximálně využito. No a pak samozřejmě ještě posádka, velitel, žárovka pochopitelně, pak tady mám opravy, protože co by bezvěžové TDčko, jste závislí na tom, jestli vám někdo schodí pásy nebo ne. Bratr ve zbraní už jsem naznačil, no a pak tady mám třeba primární cíl, je samozřejmě na vás, jestli třeba si dá to maskování, já jsem alespoň zkoušel nějakým způsobem vyboostovat to, abych nebyl viděn, ale neřekl bych, že je zrovna tohleto terečko nějak skvěle maskované, ale na druhou stranu nemyslím si, že byste úplně svítili jako vánoční stromeček, o to jsou tady jiné stroje. Pojďme se na Foše podívat z hlediska pancíře, já jsem něco naznačil v garáži, tak uvidíme, nakolik je to pravda. Takhle, zepředu je to v podstatě jediná možná pozice, ze které vás v podstatě nebudou nepřátelé úplně automaticky probíjet. Jak to je tedy? Je to tak, že po těch stranách vidíte nějakých těch 270-260 mm efektivního pancíře, tam se to zhruba tak pohybuje, okolo toho děla je to samozřejmě více. Ten spodek už ale zdaleka tak opancéřovaný není, lehce přes 200 mm, to znamená pro tier 8, 9 a 10 úplně v pohodě překonatelné. No a pak tady máme ty známé weak spoty. Tak tedy ta první kupolka, ta menší v podstatě dá se říci, tak tady máte nějakých 200, 215, 16 mm, to není vůbec problém prostřelit. No a pak tady máme tady tuhletu věc, která v podstatě je penetrovatelná sakra jednoduše, strašně jednoduše, takže když, tak palte radši tady do téhleté obludy, než do té kupolky,
protože i pro Tier 7 by to neměl být sebemenší problém. Naznačoval jsem, že zepředu je to opancéřované, no ale z boku, když se na to podíváme, tak vidíte, že nepomůže vám v podstatě pořádně žádný úhel, to už to musí být takto nějak nauhlováno, aby to bylo nějak efektivní, ale jakmile jste trošičku už více, tak tam to jde i pod 100 mm, vidíte, že 70-80 mm. No a ze zadu, pokud vůbec má se smysl na to koukat, tak vidíte 40 mm. Zkrátka je to bída. Takže pouze ze předu jste schopni něco podrážet, ale jakmile soupeř bude vědět, kam vás střílet, a prakticky každý ví, kam vás střílet, tak máte zaděláno na veliký problém. V každém případě ale nechci, aby to vyznělo tak, že žádný pancíř nemáte. Třeba na dálku je samozřejmě problém toho foše trefit do těch weak spotů. Na druhou stranu dost často proti vám budou pálit goldovou munici a zkrátka těch 250-260 efektivního pancíře na tom předku vám najednou příliš k ničemu není. A nyní už pojďme na to klasické porovnávání tanku v rámci recenze v level foš, pak oběh 704 uprostřed a vpravo jak tygr. Je to trošičku problém, vždy to srovnání prostě nemůže sedět, protože ty tanky jednotlivé jsou něčím unikátní, něčím lepší, něčím horší, v něčem by měly naopak ztrácet, takže pokusil jsem se tady alespoň poskládat bezvěžová TDčka, ono těch bezvěžových na tom tieru 9 je docela dost, takže opravdu je to potřeba brát s určitým nadhledem, na druhou stranu i tak vám to nějaký obrázek o situaci dá. Tak tedy foš, poškození za minutu, tragické oproti objektovi 704, oproti Jagdtigrovi, je to velká bída. Penetrace opět ztrácíte neskutečně, 257 se základní municí, 286 objekt 704 a pořád velmi dobrých 276 u Jagdtigra. Alfa poškození také nejhorší, foš pouhé 400, oproti tomu objekt 750, prostě dáte ránu a zajedete a pořád velmi pěkných 560 u Jagdtigra, znamená to, že vás se jakoby nikdo nebojí. Samozřejmě máte ten zásobník, ale na druhou stranu už to hodně tanků hraje na ten systém vykouknout, vystřelit a zajet. Dobře, tak si tady jednu ránu, málo kdy schytají třeba druhou. Je to prostě o tom a vy potřebujete na ten jeden výstřel, hlavně s těmi TDčky, dávat prostě velké rány. A nebo musíte mít opravdu spolehlivé dělo a to u foše úplně není. Když půjdeme dále, tak kde vyloženě úplně nestrácíte, tak s fošem je rychlostřely 1067 metrů za sekundu. Sovět má pouhých 880, ale Jagdtigr paráda 1200 metrů za sekundu, takže ani tam foš není nejlepší. Kde opravdu máte navrch, tak to je počet nábojů, ale skutečně vystřílet třeba s objektem 30 nábojů, s Jagdtigrem 36, to se vám také nestane, takže tady mluvit o nějakém vítězství foše by bylo absolutně scestné. No ale kde už to začíná být zajímavé, tak je chování děla 2,4 sekundy doba zaměření. Vidíte, že oproti objektovi je to lepší číslo, oproti Jagdtigrovi o něco horší, ale ne o moc. Takže u toho zaměřování byl jsem relativně mile překvapen na to, že jde o zásobník, tak foš nezaměřuje nikterak dlouho. Přesnost je taky v podstatě srovnatelná, i když prostě ten Němec, ten Jagdtigr, ne nadarmo jej mám stále v garáži, protože mi přijde, že pořád v tomhletom ohledu nejlepší. Zdvih dělá 18 stupňů stejně jako objekt a Jagdtigr 15 a deprese dělá neboli sklopení minus 6 stupňů stejně jako objekt minus 6 stupňů a Jagdtigr minus 7,5, takže opět foš není žádný premiant. Kde ale můžete najít, řekněme, porozumění pro foše, tak to je mobilita, protože 50 směrem dopředu, to je paráda. No a pak tady máme otázku pancíře. Jak už jsem o tom hovořil před chvilkou, viděli jste ten model, máte sice nějaký pancíř vepředu, ale dovolím si říci, že Jagdtigr odráží také velmi solidně a ty weak spoty v podstatě má jenom tu vanu. No a pak je tady počet HPček a to je sakra důležitý údaj, pouze 1550 foš, to je prostě špatné, ani ten objekt nemá nic moc, ale podívejte si Jagdtigr 2100, to je masivní rozdíl. A když se ještě přesuneme k dohledu, 380 metrů v základu, 360 objekt, to znamená o 20 méně než foš, ale Jagdtigr 390. Je to těžké, ale foše zkrátka není moc za co pochválit. Jdeme už na bitvy, mapa Plzeň. Neřekl bych, že vůbec jsou nějaké jakoby mapy, které jsou třeba pro foše lepší, horší, protože třeba v takovýchhle městských nebo poloměstských mapách, jako je Plzeň, já jsem hrál foše víceméně jako hevinu. Než abych trefoval nějaké mouchy na dálku, pohybující se,
tak raději jsem volil tu jistotu, že nějakou ránu schytám a prostě nějakou rozdám. Jenže bohužel naše T30, nebo kdo to tam je, najela tam tak chytře, že jsem tu T34 nemohl trefit, takže co se dá dělat? Tak, máme tu jednu možnost. Tak, jednu jsem dal. Ta 34 se hodně netrefila, no a já přebíjím. Říkal jsem si, že tam už mi... No, tam už mě žádné štěstí nečeká. No a teď přebíjte. Vidíte, že 31,7 sekundy. Prostě vy se budete muset na více než půl minuty opravdu někam uklidit a doufat, že vás nikdo nebude otravovat. Nebo že si na vás někdo někde nepočká. A to samozřejmě zdržuje, ale hlavně, kolikrát soupeři je jasné, že prostě vy nabíjíte. A vy pak těžce prostě nějak pomáháte vašim kolegům. Tam E75 mě trefila, Škorpion. Vidíte, že snažím se prostě trackovat ty nepřátelé. Škorpion mě neprobil, ale... Primo Victoria, ano, a můžete se rovnou podívat, kde vidíte, že je tam do toho weak spotu a bylo to prostě vyřešeno. A ještě jedna důležitá věc, jak jste viděli, hned jsem měl zrušeného, tuším, že řidiče a střelce, je to tak, Foch 9 rozhodně trpí, a škoda, že jsem to nezdůraznil v garáži, skutečně trpí na posádku. Na moduly bych ani tak neřekl, ty moduly vám nějak jako... se nepoškuzují, ale ta posádka, hlavně tedy ten střelec, to je alespoň dle mého soudu hodně, hodně časté. Tak, snažil jsem se ho tam opravdu tracknout, což se povedlo. Věděl jsem, že nebudu mít zase tolik času, tak to je 30. Už mi tam zase najel někdo, dobře, no. Tak, doměřuji, chci se alespoň zúčastnit nějakého toho zničení a nakonec té 30. nepřátelská skončila. Druhý kill, na to, že nemám toho střelce, tak to docela jde, ale na druhou stranu trefování to bylo na hodně krátkou vzdálenost. No a přesně, to jsou takové ty chvíle, kdy vy potřebujete jakoby pomoci s tím, abyste pušli nějakou prostě část mapy, nebo nějakou část, řekněme, bitvy, nebo nějaké území a vy prostě nemáte na koho střílet, respektive nemáte čím střílet. Na koho byste měli, ale není čím. Tak T34 jsem odrazil, E75 do vany, jedna rána, druhá rána, ještě T34. Vyřešeno, třetí kill. Opět žádná monstrózní bitka, stejně jako to mám v těch svých dalších recenzích. Chci vám dát nějaký věrný obrázek toho, jak ten tank skutečně se chová na bojišti, jaký může mít cíl a jaké může mít úkoly. Tohle to byla ukázka tedy v desítkové bitvě, tím, že samozřejmě ještě ten matchmaking může být o něco horší. A také jsem chtěl vlastně ukázat, jak ten Foch je jako zajímavý support tank. Zajímavý support tank, ale jakmile tu podporu nemáte, tak máte velký problém. Prostě sami nic nezvládnete. Sami můžete dorážet nějaký tank, který má, já nevím, 1000 HPček a podobně. Ale sami jinak nikam nelezte, i když máte tu mobilitu, tak prostě dostanete pak příšerně nařezáno. Jinak viděli jste ve městě prostě s těmi těžkými tanky, tam se ten Foch cítí celkem komfortně, nakonec 3300 poškození, víte, že nejvíce jsem vyprodukoval, hodně nás přežilo, prostě byla to jednoznačná bitva, takže i z tohohle pohledu jakoby ten zásobník umí do toho promluvit, ne že ne, ale spíše jde o to, že v těch kritických situacích, kdybyste potřebovali pomoci tomu týmu, nebo prostě kdyby ten tým potřeboval nějak podpořit, tak vy zrovna budete nabíjet, nebo budete mít jeden náboj, všichni pojedou do útoku a nejenom vy, prostě dobře, mám jeden náboj, pak vystřelím a co pak, takže nabiju si, no, nejste zase použitelní více jak půl minuty, je to složité. A druhá bitva, mapa ohnivý výběžek a spojení francouzské dělo versus, nebo spojení francouzské dělo a super kravaťákové ruce. První netrefa vinou mnou, nebo mých rukou, pak druhé dělo, pak třetí cink, čtvrtá netrefa, to byl zásobníček. A ještě jsem schytal tady stun od Artiny, protože Leopard se nechal nasvítit.
Dobrá, ale Betče aspoň ví, že tady jsem a tím pádem si jen tak tady nedovolí dělat nějaké otevřené raidy. Normálně bych na to nedával, protože E4 kempí na tom B6 na kolejích společně s Jaktigrem. No a výhoda je v tom alespoň, že jsou tak daleko, že by neměl je nepřítel spotnout. Jinak já se omlouvám trošičku za svůj hlas, ale jsem nachlazen, takže abyste pochopili, proč občas tak jako hlas mi vynechává. No hlava možná taky, ale hlas především. Takže to, že jsou takhle daleko a pravděpodobnost, že se spotnou, není příliš vysoká, je dobré z toho pohledu, že si nepřítel bude myslet, že jsou zakempeni v místech, ve kterých se nacházím pouze já a je strojka. Kdyby soupeř věděl tuhle tu skutečnost, tak by samozřejmě už dávno to vzal útokem a dopadlo by to úplně jinak. Dobrá, na tu ST1 to stačilo. A co tady E3? Já jsem si vědom, že prostě to, že jí propálím, je šance malá. Trošičku se snažím mířit na ten bok té vany. Chtěl jsem ho detreknout po první střele a to se mi povedlo, protože já potřebuji nabrat čas. A vím, že teď už opravy nemá. IS-3 je v dost nevýhodné pozici, ale s tím teďka nic neudělám. Prostě jsem si přebil a vidíte, že nabijím gold, protože proti E3 vůbec si nemůžu dělat žádné naděje, že bych ji nějakým způsobem jinak prostřelil zepředu. Tak, ještě pár vteřinek a už to může začít. Pěkně si doměřím, protože není kam spěchat, mám nabit gold, takže by to mělo projít na tu vanu kamkoliv. No, ještě by to chtělo trefit tady Betčeta. Chápete, jako doměřeno, snad jsem i měl, ale snažil jsem se tak nějak prostřed jak tanku trefit a vlastně nic. To je hodně typické pro tohleto dělo. Vy střelíte a letí to buchvíkám, prostě nechápete. Netrefíte nebo v lepším případě schodíte a krát pásy Betčetovi, to je úžasné. Hlavně z toho pohledu, že prostě vy máte ten zásobník. Hlavně z toho pohledu, že vy máte prostě ten zásobník, takže pro vás každá netrefa je dost špatná. No tak já jsem chtěl rychle stihnout tady tu věž obrácenou toho léva, ale neměl jsem doměřeno, takže bohužel. A je to takové to dilema, teď zase mám dva náboje a teď jako přebíjet, nepřebíjet. Vsaďte si, že jakmile přebijete při tomhle počtu nábojů do 5-7 sekund, to vám tam najde nějaký nepřítel a máte prostě problém. No tak zkusil jsem to tam na blinda, to už je jedno, prostě stejně přebijím. Zase, nefunkční prostě tank na 32 sekund, kdyby to tady opravdu ty bečeti s tím levem vzali útokem, nemám sebe menší šanci, ale tím, že jsem se nespotnul, tím, že patrně E4 pravděpodobně a nebo alespoň ten Jaktiger se nespotli, tak je možné, že si prostě nepřítel nedal navzájem vidět, kdo do koho střílel a tak si ještě může myslet, že tady ta TDčka jsou a to je v podstatě jediná neviditelná hrozba, která vlastně není hrozbou a díky které vlastně ten nepřítel tudy neprorazil. Protože kdyby viděl, že je tady jenom foš devítkový sám, tak vězte, že by to bylo se mnou špatné a řekněme velmi rychle. Mám nabito a co dál? Jsem závislý na spotu, sám si nic moc dokazovat nemůžu, ale zase už vidím, že ta naše pozice není ideální. Kopec neovládáme, na prostředku to v podstatě prohráváme pozičně, tam jenom to CDCčko něco naspotí pro někoho možná. Na tom kopci prostě pořád to byl tank za tank. Trošičku mě znervozňuje, že ta IS-3 má pouze 13 HPček a to je prostě nedobré, protože jakmile ji někdo spotne, tak je automaticky po nás, respektive po ní a pak i po mně. Samozřejmě ono v takové situaci být pro toho soupeře viděn je hodně špatné, protože vy potřebujete si na těch 32 sekund pak prostě oddechnout a nabíjet. Tak tady alespoň něco do toho léva, vidíte, že musím mířit na tu vanu, tak mu tam nasypu jednu, druhou a teď prostě musím ten tank zničit. Foš. Prostě foš. To je přesně typické. Teď jsem se navíc ještě spotl, takže se tak jako šťourám dozadu.
O, jste mysleli na něco jiného. Zkrátka, snažím se nějakým způsobem se pohnout, abych pro Artiny nebyl viděn. Naštěstí to CDCčko udělalo skvělou práci a zničilo toho devítkového Becheta. To byla moje spása a já mám tedy za chvilku konečně dobyto nabito. Tak ten lévé, musím to napravit, tak jsem mu tam jednu poslal a naštěstí třetí kill 7-7. Ten Becchet vypadá to, že si dělá zálusk trošku na to CDCčko, ne, nakonec si vystačil jenom se spotem. Zkusil jsem to prostě jednu ránu, protože zase vím, že soupeř to asi nebude hned zkoušet a tak si přeby. Ale zase jsem na nějakých 32 sekund vyřazen. Naštěstí mám tady to CDCčko, které to udělalo velmi inteligentně a šlo se tady nějakým způsobem postarat o spot. Proti sobě bych neměl mít v podstatě nic moc a to je důležité. Prostě analyzujte si, kde nepřítel byl a kde nebyl. Jestliže vidíte, že prostě léve na kopci, to VZ-ko na kopci, oho na prostředku, T95 se také nepohla nikam než na střed nebo do kepu, tak tady kromě toho Becheta mě nemůže ohrozit nikdo, pokud tedy nejsou na té káčkové linii někde Artiny a někdo mě nenaspotuje. Takže teď je jednoduchá šance. Já potřebuju tady Becheta s tím CDCčkem oddělat. Jenže CDCčko bylo hodně aktivní, řekl bych, že až hodně, až příliš, a stalo se, co se přesně nemělo stát. A já musím vyřídit toho Becheta. No, kolikže to měl HPček, pojďme se na to podívat. 393, bylo to tak? Já mám alfu 400. Ne, 343 dokonce. Foš v akci, absolutně jste to krásně mohli vidět. Já dám prostě roll 300. Chápete to, prostě tank, co má 343 HPček, vy máte alfu 400 a já mu dám za 300. No prostě to byste se z toho opravdu po. Takže nabíjte zase. Teď navíc jsem dostal stun, tak vidíte, že nabíjení 44 sekund, no tak to abyste si vzali na to dovolenou. Naštěstí alespoň to nabíjení mezi náboji bylo tak relativně krátké, že toho Becheta se mohl zničit tím druhým výstřelem, než mi ujel. Protože kdyby mi ujel, tak už pak je to se mnou v podstatě hotové. Takhle já to tady trošičku posunu. E4 konečně se takhle pohla směrem kupředu, aby také něco udělala. Což je určitě chvályhodné. Já také směrem vpřed, tady bych kromě Artin prostě neměl potkat nikoho, vždycky prostě se koukejte na tu minimapu, kde se kdo spotl, od toho se musí odvíjet vaše taktika. No a teď je to situace, ve které s Fošem už chcete být. Jeden nepřítel vždycky na x desítek stovek metrů, kterého můžete vyřídit. Dobrá, fajn, pohoda, oho, zničeno, já si mohu dovolit přebíjet, teď to zase trošku posunu, ať se tady nenudíme k tím pohybem, nepohybem, respektive tu neakcí. Přebije si, maximálně tady si říkám, nenarazím tady na nějakou Artinu, to by bylo docela nepříjemné, ale asi ne, už jsem navíc stejně si nabil, takže kdyby tady nějaká Artina byla, už by to asi nebyl nějaký zásadní problém. Dobrá, takže Artiny budou na kopci, T95 zničila E4. Přejedu tady kole, ty čtyři náboje. Nevím, jestli by ta M40 byla plná, tak přímé smůle by mi ten čtvrtý náboj nestačil na to, abych zničil ty Artiny, ale dobrá. Dvě Artiny zničeny, šestý kill, no a teď už jenom na kopci to VZ-ko. Ono se to takhle nezdá, když přebijím, nebo když do toho hovořím, ale ta doba přebíjení, hlavně třeba ve městě, kde je ten kontaktní boj, je to ukrutně dlouhé a budete si kouzat nechty, už aby to bylo ještě 15 sekund, ještě 10 sekund, 7, 6. Připadáte si, že opravdu cestujete časem, ale spíš směrem vzad. Tak tady je to VZ-ko a tedy ještě není, ale mělo by být. Ano, je tady, on mě dinglo, a i kdyby ne, tak to nevadí. Jedna rána, druhá rána, vyřešeno. Tabulka k ohnivému výběžku, tankista první třídy, paskučil medaile za ty Artiny, válečník 6 kg, velká ráže.
na to, že to byl matchmaking, jaký byl, tak si myslím, že to nebylo nejhorší. Samozřejmě to poškození. Devítkovým fošem vy jste schopni rozdat to poškození, ne že ne, ale nejste příliš užiteční. Tohle to bych několika potrhnul. Vy nejste prostě příliš užiteční pro ten tým. Takže 4577 poškození nakonec jakoby odkempeno. Fajn, určitě jsem tomu týmu pomohl. 7 kg, 1181 základních expů. Kdyby tam nebyla ta IS-3 předtím, případně ten Leopard PTA, kdyby se tam E4 s Jaktigrem neschovávali a nebyli spotnuti, kdyby tam pak nebylo to CDCčko, které to sice na konci trošku zkazilo, ale přesto, tak já bych v podstatě v té bitvě neudělal nic. Viděli jste také krásně, jak to dělo se chová. Přívětivě tedy rozhodně ne. A když máte ty 4 náboje v zásobníku, tak vy potřebujete prostě vždy minimálně ty 2 střely udat, minimálně. I tak, vemte si, prostě vydáte s devítkovým TDčkem třeba 800 poškození, a to za předpokladu, že nedáte low roll, tak pak 32 sekund nabíjete kvůli 800 poškození, jo? Rozumíme si, že prostě to je naprosto špatné. Prostě taková je realita, tohle nebyla bitva, kterou bych vybral jednu z tisíce. Ne, takových se prostě mi stávalo plno. Že jsem různě střílel po papírových tancích, dával jsem jim pásy, netrefoval jsem. Naopak soupeř po mně vystřelil a plácnul to a hned poškození. Ne, tak samozřejmě i něco jsem odrážel, ne že ne. Skutečně ten foš je to pevnější než ta osmička, ale zase jezdíte proti lepším gunům, mnohem lepším gunům. No, poslední tabulka, tam není nic extra zajímavého. 32 výstřelů, to je tak jako jediné, že vidíte, že dá se za nějakou tu delší dobu trvání bitvy něco vystřílet. 3000 poškození na dálku, více než 300 metrů. Asi takto na takovéhle mapě hrát, protože vy se nesmíte spíš nechávat spotnout. Pak můžete být úspěšní a musíte mít pořád někoho před sebou, aby ten soupeř měl pocit, že nejste tam sami. Jakmile soupeř ucítí tu příležitost a uvidí, že jste tam sami, nebo si to nějak vydedukuje, tak pak jste na hraní a už v podstatě jenom na vás, abyste vystřelili ten zásobník, který máte, a udali ho co nejlépe a co nejvíce poškození rozdali. Takže AMX 50 Foch. Asi je to lepší, než to bývalo, ta devítka. Musíme být skutečně spravedliví. Ale že by to bylo nějaké terno, prostě jak Tigr, s ním si zahraju daleko více. T30, také lepší. Želvák, pro mě také lepší. Dobrá, pojďme to uzavřít. Foch, podle mě je prostě stroj, který si nenecháte v garáži. Ani já jsem si jej nenechal v garáži. Není prostě zkrátka důvod. Zásobník ano, ale i tak, že by tam byl nějaký fear factor. Moc se vás hráči nebojí, což někdy může být výhoda, ale většinou je to nevýhoda. A není prostě náhoda, že na tom publiku je tak málo ježděn. Prostě ty hráči ví své a vědí, že tohle to není prostě nejenom dobrá linie, ale ani na té devíce, že to není nějaký dobrý stroj. Dobrá, to by bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám recenze líbila a hlavně, že pro vás byla užitečná. Pokud ano, zanechejte like, odběr, pokud ještě nemáte, zvoneček tam zaškrtněte, pokud jste ještě nezaškrtli, abyste věděli o každém mém novém videu. Tohleto video zazdílejte, pokud budete té dobroty. Ještě vás chci také pozvat na můj Facebook, odkaz v popisku tohoto videa. No a já se budu těšit u dalších replayů, návodů a samozřejmě také recenzí z vodka. Mějte se.